Krásné, dobré, mrazivé ráno. Dneska je 9. září a já už jsem asi hodinu na trailu. Jak vidíte, mám čepici, mám baf a teče mi nudle. Mám zimní rukavice, protože je opravdu zima. Paradoxně ale v noci se mi úplně nádherně spalo, protože jsem byl navlečený a bylo úplné bezvětří, nepršelo, takže jsem se vyspal opravdu do růžova. Já jsem momentálně nějakých 22 mil, což je zhruba 35 km od kanadských hranic, čili od úplného konce PCT, a začínám si pohrávat s myšlenkou, že bych hranici překročil už dneska a ne zítra brzo ráno, jak jsem původně plánoval. Důvody jsou celkem 3. První je ten, že počasí tady je docela nevyzpytatelné v posledních dnech, takže chci být co nejblíž Kanadě, co nejdřív to půjde. Druhý důvod je ten, že hranicí to vlastně úplně tak nekončí, protože musím odhajkovat zhruba 8,5 míle do resortu Manning Park, který už je v Kanadě, odkud se dá stopovat do Vancouveru. Zrušili pravidelnou autobusovou linku, takže mi nezbývá nic jiného, než prostě zase stopovat, a tím, že nemám úplně štěstí, tak to nechci nechávat na poslední chvíli. No a třetím důvodem, asi tím nejméně důležitým, je to, že dneska je 9.9.2019 a takový den se bude i díky tomuto datu dobře pamatovat, takže uvidím, zvážím všechny možnosti a během dne se rozhodnu, jak to udělám. Ať se rozhodnu jakkoliv, jestli dneska nebo zítra, tak tento den je oficiálně posledním dnem, kompletním dnem, kdy hajkuju na PCT, protože ať to dopadne jakkoliv, tak zítra už budu určitě v Kanadě. Radši to zaklepám, ale zatím tomu všechno nasvědčuje. A i kdybych si teď zlámal obě dvě hnáty, tak se tam prostě nějakým způsobem doplazím na ten konec, protože už jsem tak blízko a teď to rozhodně nevzdám. Hodně z vás mi na začátku mé cesty i v jejím průběhu psalo vzkazy, že si myslí, že mě ta cesta strašně změní, že se vrátím úplně jako jiný člověk, nebo že se naopak nebudu chtít vrátit vůbec. Musím říct, že se domů docela těším. Ono sice na videu to vypadá úplně idylicky kolikrát, krásná krajina, krásné výhledy, ale je to hlavně strašná dřina a 5 měsíců žít ve stanu v lese není vážně žádná sranda. Takže naopak já se domů těším, a jestli mě pacifická hřebenovka v něčem změnila, tak je to rozhodně v tom, že si teď budu víc vážit úplně běžných vymožeností moderního světa, protože když si máte v mrazu kopat někde díru a na záda vám fučí severák někde ve Sierrách, tak věřte, že to opravdu není příjemný. Nebo tady ve Washingtonu, kde je půda tak strašně prorostlá, že díra vykopat skoro ani nejde, a než ji vyhrabete, tak to máte skoro v kalhotech. A to nemluvím o tekoucí čisté vodě, takže některé věci jsou prostě k nezaplacení, a i když je to tady nádherný, tak některé věci mi opravdu chybí a nemůžu se dočkat, až je budu mít zase zpátky. Další věc je ta, že pacifická hřebenovka mě přesvědčila v tom, že další tak dlouhý hike určitě, nechci říkat nikdy, ale
vypadá to tak, že už něco takového v životě nepodniklu. Byla to nádherná zkušenost, ale myslím si, že jednou stačilo. Jsou tady další extrémně dlouhé turistické trasy, například CDT, která je tuším ještě o 300 mil delší než PCT, ale asi si nechám zajít chuť. Navíc jsem měl opravdu štěstí, že mě pustili na tak dlouho z práce, takže se mám pořád kam vrátit. Nemusel jsem prodat všechno, dát výpověď, jako to udělala spousta lidí tady na PCT, kteří nějakým způsobem chtěli změnit svůj život a na trail se vydali, protože hledali odpovědi na různé otázky, co se týkají jejich života. Jenže teď už jsou na konci stejně jako já a teď přijde teprve na lámání chleba, protože oni se nemají kam vrátit a musí začít prakticky úplně od nuly, takže jim přeju hodně štěstí a doufám, že ty odpovědi na své otázky v průběhu PCT opravdu našli. Musím ještě říct, že jsem opravdu překvapený, kolik toho lidské tělo je schopné zvládnout, co se týče fyzické zátěže. Takže mi věřte, že až budete úplně na konci svých sil a nebudete se moct pohnout, tak opak je pravdou. Věřte, že můžete ještě minimálně 100krát tolik. Čím více blížím ke kanadské hranici, tím víc si uvědomuji jednu věc. A sice, jak to tady strašně rychle všechno uteklo. Já když si vzpomenu na den, kdy jsem se vůbec dozvěděl, co to pacifická hřebenovka je, tak jsem si říkal, to nemůže klapnout. V životě mi nedají 6 měsíců neplacené volno v práci a výpověď jsem dávat nechtěl. Potom jsem si říkal, že se v životě nedočkám odletu do San Diega. Přišlo mi to jako věčnost. No a když jsem potom stál u mexické hranice, tak jsem si zase říkal, to v životě nemůžeš ujít, skoro 4300 kilometrů. No a teď nemůžu uvěřit tomu, že už je fakt konec. Já jsem právě kousek od jezera Hopkins Lake, kde jsem chtěl původně dneska nocovat a do Kanady dojít až zítra ráno. A jelikož je dneska tak pěkně, relativně pěkně, tak jsem se rozhodl, že do Kanady dojdu už dnes, protože je to odsud už jenom 6 mil, takže už asi nemá smysl na nic čekat. Takže si teď udělám oběd a dám batoh na záda a konečně po 5 měsících dojdu do Kanady, takže se tam uvidíme.